Co to tady je? Tady zůstala nějaká pilka. Ještě něco zkusím. To je divný nějaký, tyjo. Je fakt, že jsem dneska nic nehrála, no. Tak mám v počítači nějaký virus, jako měl Patrik. Teďkon. Tak uvidíme, co teď kontra. Parapa. Hele, tady je nějaký pan to, můžeme mu něco prodat. Greetings, Ivier. Greetings. What do you have on offer? Proč nic nehraje. Tady to by se mohlo prodat. Já mám vše prodan, to se divím. No a co ty, Lenošo, jaké jsou novinky? So long. Ještě mě možná něco napadlo. Se mi taky nepřenastavilo. No tak já nevím. Nechám to být. Yennefer. I'm afraid the dishwater's as good as it gets in this establishment. Imlarith, was that your idea or Ciri's? Teď nemůže ani vidět přes tu kapusu. Spare me your lecture about responsibility. I was actually going to recite an anthem praising your glory, but if you're not in the mood... I thought you'd be angry. Angry? Why? Because you supported Ciri in her decision? Or because you fought by her side and won? What if we'd lost? We wouldn't be having this conversation. And the female part of the continent's population would be drowning in tears. You won. No point bothering with what ifs. Talk to Triss. Reconvening the lodge? It's not going so well. Dangerous times. Especially for sorceresses. Each thinks five times before sticking her neck out, and I can't blame them.
charming place. Why are you here? You'll find out soon. Ty vole, ale no chode. Jej! Co zase blbneš? Za letě jsem rád, že jsem vás zastihl alespoň na pidi krátko. Mějte se krásně. Ty seš vůl. Ty seš vůl, Leno, šofak. Bože můj, on si má koupit auto. Bože, děkuju moc, Lenošo. Ale jako neblbni, jo. Jinak jsem moc ráda, že jsi se zastavil za náma a teda papa. Bože můj, ty jsi fakt blázen. Děkuju moc. Ach jo. Lenošo. Pro to jedu snad zítra. Dobře, tak se měj, Lenošo, děkuju moc. Čau, Koube. Tak co, už jste se domluvili na těch ETSkách? Já bych si s váma sjela, ale já bych, když už bych to teda takhle jsme jeli třeba v partě, tak bychom zkusili naplánovat, nebo jsem zkusila naplánovat nějaký stream a kdo bude moct, ten bude moct. What's the hurry, my prince? What do you know about this fugitive? I know he's the only one ever to escape from Terra. Every guardsman in the city now seeks him. Sure he can be trusted. To jako v kolik přijedeš, Koube? He mě svědí zase nos. To je z toho donatu asi. Abbe Faria? By se mohl umej držku. Who's asking? We'd like to talk. Damn. On utíká. Pičte ho. Cože, já vím, jak se sráží na zem? Už nemůžu. Damn it, scale the ladder. Guess I'm in for a roof walk. Nevytáhl žebřík. Cože, proč říkal, že vytáhl žebřík? Když po něm lezu. A nebo jsem špatně četla. To je taky možný. Přijedu cca za hodinu. No tak. Za hodinu? To je dost pozdě. Tak třeba si sjedete aspoň s Cenkým. Jestli už to teda nebude Cenkýho spací hodina. Calm down, we just want to chat. And then stick a shift between my ribs. Leave me in the gutter. Look at us. Do we look like bandits to you? No, not really. I'm glad you agree. Besides, you'd be worthless to us dead. So you shan't hurt me. No, you're gonna tell us your story, then. So be it. Yeah, no. We really ought to go back to Kate's. Tak víme, že chodíš brzo, Cenký. Drink up. It'll help. Thanks. What do you want? To get into Derard. Find a hunter. Tell him you practice magic. They'll lock you up lickety-split. We need to get in without anyone noticing. Tell us how you escaped, then get on with your life. They say Dayrod's better guarded than the keep at Vico Varro. Už mi asi zase narostly fousy. The worst tricks. Je třeba je oholit. Fanatics. If you only knew what they do to folk. Torture every day. The wheel, the rack. We only knew peace on holidays when they drink themselves blind. They're allowed to drink on duty. My
officially, but you know how it is. They say no one gets out of Dayrod alive. Aye, so they say. My thought, why not try it dead? But they burn the corpses. They didn't start burning them until they learned an old fellow like myself had escaped. Before, they dropped the stiffs into a great pit. The pit's connected to the sewers, and the sewers empty into the river. And once you reach the river, you're as free as a fish. Tím, že chodím v uvozovkách do práce, vycházek tak počas vycházek, tak mě to dost unavuje, i když tam nic nerobí. To je hezký. Ale tak já to rozumím, že jo, že jsi zesláblej po tom všem. Explosives could take care of that. For half the city to hear us? I've a better plan. Oxenfurt was built on elven ruins. Which have to connect to the sewers somewhere. If we can find a way into the ruins. We'll get into the prison. So you played dead. No one caught on? As a youth, I'd apprentice with an apothecary in Silverton. Learned a thing or two about herbs. Sleeping mushrooms grew on the walls of my cell. And I found belladonna in the prison yard. Just had to mash them together and eat the pulp. Jo, Koube, podle mě Barney nežije. Já jsem nad tím přemýšlel. I prefer to die in my own terms. Podle mě nežije. Už tady dlouho nebyl. See? Wasn't so hard. One last bit of advice. Find a new tavern. Everyone here knows you. Thank you. Whatever your plans, I hope they work out. So do we. So žije dneska, jde zase do hospody. Ty jo, má taky něco jiného než hospodu, ten Barney. No, tak co teď? What now? What our friend said about the guards was interesting. Drinking on duty? Zoltan could make sure they have plenty of hooch. Good idea. I'll search for the entrance to the ruins. Let's meet on the Oxenfurt Bridge. Nepovinné. No a to požádám se s tím, nebudu to pabrat, že? To máš jasné, že nežije Koubes a potřeboval ledviny, aby se vykoupil. Chudák Barney. Jo, viď, a teď ho Koubes jako omlouvá, že jde do hospody a takový. Jasně, jasně, to dává smysl. Ježiš, nějaká polonahá paní. To nechcem. Doufám, že jdu správně, měla bych. S tím Zoltánem. A jo. Zoltán. Gwent nechceme hrát. They're holding Margarita at Dayrod. Got a plan to break her out, but we need your help. What should I do? Load a wagon with as much Mahakamit as you can find and drive it to Oxenfurt. Yennefer will give the signal. We'll drive through the gates and treat the guards. Oh, these are terrible times. Since the mages left town, the hunters have taken to harassing non-humans. A dwarf lingering around the prison gates only stands to attack. Jasně, aby to nebylo takové podezřelé. A nepadlo podezření na Koubes. No hele, už radši ani nepíše. Je to tady. Už napsal. Hej Míco, já tě slyším a tak nějak usuzuju, že rosteš pro šibenici. Tak, jdeme za Yennefer, já se kouknu. Jen se kouknu, jaký level. 30,
28, tak to ještě můžeme jet v hlavní lince. Ještě bych jela v té hlavní lince, ať trošičku s tím pohnu. Aha, to asi pěšky nedojdu. Tež. To je v našem oblíbeném Novigradu, ale kde je tady cedule cestující? Tady. Ever heard the legends of the White Wall? You'll choke to death on 3 pounds of steel. Ježiš, co to bylo, to pšíkl jako. Geralt! Find a way in. Several. Nearest just through a well not far from here. Did you arrange any help? We'll manage on our own. Shall we begin? Let's do this. Aha, ona běží takhle pomalu. To nemám ráda, když ve hrách máte za někým jít a prostě nejdete stejně, že jo? Novigrad's hierarchs have taken great care to eradicate any and all memories of the city's elven roots. Even if anyone remembers the ruins are there, they have no recollection of how far and where they extend. And I'm absolutely certain no one's thought to place sentries there. Hope you're right. Budou kolem dělat kolečka. What is that? Vy jste vtipný, pánové, vy jste vtipný. This is it. Polder was plugging the well until recently. Due to an edict Hemelfart issued some years ago, but I managed to find two brawny and obliging passers-by who agreed to remove the impediment, for a modest fee, naturally. Here. What is this? Use it once you find Rita. I'll be able to pinpoint your location. Já jsem myslela, že půjde se mnou teda. Not coming. Mucking through ruins and sewers? Jo, aby jsem smrděla jenom já, až půjdu těma bažinama nějakýma. Jasně, no. Dostaň se do vězení studnou. To tam mám skočit jako, jo? Běda, jak se zabiju, jo. Ale nemám ji přeskočit, mám do ní skočit. Dobrý. Já jsem čekala nějakou boudu z toho. Žádný poklady tu nevidím. Škoda. Ale tamhle něco je. Kam vede toto? Tomb Raider. Seems this one liked elven stuff. Jsou nějaký obludy. Ježíš, to pivci! No nazdar. Si rozsvítím. Děkuji, děkuji.
Já nějak špatně vidím normálně na tu hru. Nebo jako na ten monitor. To je dost divný. A ne, není špinavý. Ale jak když je tu moc světla, přitom to mám... Přitom to mám asi jako vždycky. Ale tady ještě truhle. Máš tam tomu. Jo, tak já si rozsvítím světlo. Se podívám ještě tam dozadu. Tady jsou docela zajímavé věci. Aha, to možná, že... Vede stejně tam, kam potřebujem. Nevím. Ale ne! Tahle paní, já ji nevidím prostě. Něco si tam štráduje. Spálila jsem ti prdel. Jau. To nečekala určitě. Jo, tak to je super, že poslouchá, no. Tak ahoj, Luco. Co spalovačka prdelí. Super. Tak tam neměla klečet. Nevím, kam mám jít. Lock tight. Won't budge. Gotta be a lever around here somewhere. Cože říkal? Jo, tady. No já to prostě nevidím v té tmě. Mám najít chybějící části. Aha. A jako nešla jsem tudy už náhodou? Tak tady budou nějaký další příšerky. Wall looks brittle. Rakes in here. Já si umřu. Já jsem úplně zapomněla, jak jsou tyhle mrchy nebezpečné.
No, hurá světlo, no, ale... Furt nic moc nevidím. Mně to přišlo teda naposledy, když jsem to hrála, lepší. Nebezpečný jako já, no, to jsou. Já takový míru milovný stvoření. A mám jí najít. A já jsem našla nějaký klíč. Ajaj. Milovná, já ti nevím, ale zatím si všechny zabila. Však když mě chtějí oni zabít, tak je musím zabít já, ne? Margarita. Who's that? Geralt. God, I'm hallucinating. Getting you out of here. It's pointless. We'll never open it without the key. The warden keeps them with him at all times. His room is upstairs. Be right back. Je ještě ta mrtvola tady. Ne. Tady. Získat ten klíč. Já ti dám malou šibeničku. Aha. To asi není moc dobrý. Au. Já umřu. Možná vylezlo tam, kde jsem neměla. No! Jinak ze středy na čtvrtek jsem řídil po další zemi úplně poprvé. A po jaké zemi? Pověz nám to. Jdi si dát banán, Cenký. A to jsi si měl dát až ve chvíli, kdy si půjdu pro tu další mandarinku. A nedá se to tu jako nikudy jinudy obejít? Aha. No já znovu umřu. Dobrý. Itálie? A jak se ti tam líbilo? Co cesta? Co řidiči?
Takže tady jsme se nikam nedostali, nebo jsem to přehlídla. Super. Hej, a to není fér, než tamhle ty byly. To měly být moji kámoši, ne? Tam bylo promluvit si. Tak už asi nejsou. Ono to ani nejde nikudy projít. Jako upřímně jsou Italové šílenci a rychlosti dodržují jen kolem radaru, jinak jezdí jak hovada, ale ty Alpy byly nádherné. No ty Alpy musely být nádherné, no. No a jinak ti věřím, že jezdí jak hovada. To já se právě bojím takhle někam jet do cizí země, jako. Že protože když vidím, jak tam jezdí, to jako... Jo, game over, cenký. To mi řekněte, jak je tam asi zabít. Já se budu používat tu axi. Tak zabijeme tady ty nahoře. Že oni se umí bránit, to je na tom to nejhorší, že jo? Asi to musím začít taky využívat. Tak. Tady sejmeme tohle. Zkuší. Dobrý. Au, tyjo! Hele, teď jsem se někam dostala. A stejně to nemůžu vybrat. Oni furt za mnou lezou. Já zase umřu. Mě to asi nebaví. Tak znovu. Kiki to chce vůbec level 28 a já jsem 32, nemůžu je porazit. No co to je? No už by to taky chtělo jiný meč.
No nebaví, radši by je Tézer, ale jako jo, no, potom když už mě to takhle začne štvát, tak mě to fakt nebaví. Ale chci se podívat na nějaký meč. Jak se to porovnává? Kočičí meč. Já mám Griffy. Ale nemám kočičí vylepšen. Jestli pro mě táta někdy vůbec přijede, tak zahrajeme. Ty už na něj čekáš? Já myslím, že jedeš přímo až domů. Jsou hustý, ale já to zvládnu. Zkusíme na ně axi. No super, tyjo, on do mě dvakrát píchne. Au. Au. Doufám, že už to nikdo neprudí. Ne, ježiš, oni jdou další.
near. Intruder! Doufám, že už jsou to ty poslední dva. Správce. Ježiš, už je jenom půlka správce. Má nějaký kartičky do Gwentu. Aha, on je, byl tady ještě schovaný, já jsem si říkala, co to furt svítí. Už bych byl doma, ale má půjčen moje auto a jeho je v servisu. Aha, takže on ti akorát teď zdržuje. Tam byla ještě vlastně truhla na konci. Nákres černý jednorožec. Co to je? Tak to nevím teda, co je černý jednorožec. Jdeme ji otevřít celou, chudince. Mě se vypla hra. To je jako fakt?
Vypla se mi hra a tady Steam aktualizace klienta. Dobrý, no, tak doufám, že je budu zabíjet znovu. Čau, RKáčko. Tak to je dobrý. To se dělají srandu, ne? Mhm, jo. Vy mi tady vyskočily reklamy, co je bezplatný víkend a kde je sleva. Hezký. No, no Steam. Steam řekl, že to nebudu hrát. Vidíš? Tak se s námi rozluč aspoň. Ještě ne. Ještě je čas, ale já si teď fakt přeju, aby se mě nezabíjela znovu. Co ty, RKáčko, jak se máš? Co je novýho? Povídej. So Triss and Yen set out to reconvene the Lodge of Sorceresses. Avalach, too, began to lay plans of his own. The Elven Sage decided to erode the King of the Hunt's support in his own realm. With Geralt in tow, he ventured through other worlds to the city of Kernalia. There they found Aradin's vice. Ale to je stejně nějaký divný. Podle mě tam měl něco ten Zoltán udělat, ne? When he learned Aradin was a regicide, aby se mě právě nemusela zabíjet, ale tak možná, že jsem to blbě pochopila, nebo to špatně dělám. Dobře, jde to teda až na vysokoškolskou matiku. Ajejejejejejej. Matematika je moje prokletí. Takže to je jediné, co nezvládáš? Neprosmě, já s tím nepomůžu. No tak aspoň někoho tu musím prosit, víš. Co kdyby náhodou si mi s tím mohl pomoct? Tak ji otevřu znovu, ne? Doufám, že mi to zase spadne. What are you doing? Yen insisted on coming. Rita, what have they done? When I get my hands on those four sons. I'll gladly help, if I live to see it. I must take her from here, immediately. I can't pass through the portal with you both. You'll need to get out on your own. Don't like portals anyway. Go. No. Tak jo, ale pěkně na kolínka, aha, dobře. Dostaň se z vězení, doufám, že tam nebudou čekat další. Dobrý. Je to dobrý, nepřišli další. Kurně mě tady kouše cedulka. Setkej se s Yennefer. Marigoldově hospodě. Což je cedulka, máš ji odstříhnout? No to není jako cedulka, jako. To je jenom takovej ten háček, za který se to dá pověsit. A to většinou právě nestříhám.
protože to se někdy hodí, ale teď mě to teda fakt štve. No, tak teď si nepůjdu stříhat cedulku, ne? Počkat, není tady náhodou... Jo, až tamhle je kovář. Ale mohli bychom mu něco prodat, protože... Toho mám asi docela dost. Jo, mám se vysleza, nebude kousat. Ještě lepší, ještě lepší. Proudat koubesové ledviny. Hele, tady je i holič, ale nevím, jestli to není ten opilej. Co to je za scénu? Please wait. You're Geralt of Rivia, are you not? Depends who's asking. Revenue and customs for occupied Temeria, Dorian branch, represented by yours truly, Deputy Tax Enumerator Walter Mormitte. Honored, I guess. What seems to be the problem? In brief, undeclared income. Excuse me. We've had reports, numerous. That over the last months you come to a great deal of coin quickly. So tak mají makat jako já. Don't you have anything better to do? Not at the moment. Make no mistake. You cannot evade this. You must answer my questions promptly and in full. Profession? Witcher, monster slayer. Sole proprietorship, service sector, type of service rendered, rat pest monster removal. Moving on, have you at any time engaged in the wholesale trade of rawhide in the White Orchard area? Might have, once or twice. Definitely no more than three times. And did you then file a WIPT 30/C form with the Revenue and Customs Office for your place of residence? No? As I thought. Tyjo, jestli mě teď obere tady o prachy. In the current fiscal year, have you engaged in the acquisition of bivalves with the express intention of selling the pearls therein? Even if I have, what's wrong with that? Article 86, section 3 of the tax code. Whosoever purchases goods at an unseemly low price to take advantage of the seller's ignorance shall be subject to a fine equaling 200% of the earnings from any such a transaction. Sound familiar? And now, please answer. Have you or have you not dealt in said pearls? Nah. No, never done anything of the sort. Witcher's honor. Now, nebo mě o všechno obere. Have you ever unlawfully acquired another man's movable goods? Chattels? Meaning? Meaning? Have you ever waltzed into someone's home and taken something without their permission? ne. Gotta be kidding. The Witcher's code forbids it. I'm pleased to hear you abide by your guild's bylaws. Now, if you could wait for one moment, compare column B to table 7. Apply the rate for confirmed charges. Co to je za divnýho člověka tady? 7.3% for practitioners of hazardous professions. It adds up. To the crown? I say, good sir, you are exceptionally upstanding. It'd be rude to disagree. In these times, such civic virtue is a rarity. It must be commended, rewarded. Here. What? What's this? A diploma. I bestow on you the title of taxpayer in so this sure. I'd suggest you frame it. Hang it in a place of honor. Congratulations.
Dobrá. Tomu asi vůbec nerozumím, ale... Mám nějaký... Něco s daněma. Dobře. Víš co, to si ještě vyřídíme, no ale počkej, Koube, co máš jako na mysli, že si vyřídíme. Protože já... Aha, to není kovář, to je tady to. Nevadí. Protože já, taková hodná, jsem tady nic neříkala. Jo, on je tady. Aha. Holt potřebuje peníze. Cenky, já ti dám, že jsem odrbala výběrčího daní. Greetings again. So, you got a job for me, an interesting one. No. No něco ti prodám. A nevím. Asi bych potřebovala něco lepšího na sebe, tyjo. On nemá vůbec peníz. Co mám teď na sobě? Kurňa, ta cedulka. No, že jsi chtěla něco prodávat a týkalo se to mě. Myslíš tvoje ledviny? Ona za to nemůže, to já jsem navrhla, aby víc zarobila. Jo, přesně, tady cenky, že jo, výběrčí daní. Finanční poradce. Já nevím, kde je můj inventář. Co mám na sobě teda? Kočičí zbroj. A ta je... Level jaký? 17. No, čili... Bysme potřebovali něco lepšího. Rozhodně. Co je zase? Úplně nevím, co máš na sobě, postav se, nech to zjistíme. No představ si, že mám jako takový tepláky a tričko. A ponožky. Kus srsti, jako jo, třeba mi tady chybí. Pak jsou tady ty mistrovský a to mi zbývá jenom dva levely. Filtry. Aha, to jsou jenom tady ty filtry. Jo, tričko, co tak už je, to musí dolů. Vylepšený medvědí boty. Já si fakt nejsem jistá. Aby jsem to měla jakoby v jedné sadě, nevím všechno, co mám. To stejně potřebuju prvotřídní kočičí zbroj pak na to. A ta je jako kde? Tu já ani asi nemám. Thank you.
Mám prvotřídní medvědí. Aha. To je teda vtipný. Na to, abych mohla jen prvotřídní, potřebuji vždycky to předtím, jo. Takže abych mohla mistrovský kočičí, tak potřebuji nejdřív prvotřídní a já je nemám. Ani prvotřídní zbroj. Tak co si udělám medvědí? Já teď ani nevím, by jsem někde měla takovou tu uloženou bednu a já nevím, jestli jsem si do ní něco dávala. Potřeba nějakou tu zbroj, čověče. Jo, ta bedna je tady. Tak to zjistíme. Kde je cestovací značka? Dobře, jo, tamhle už ji vidím. Tady se někdo popral. Tak a nejdřív se chci kouknout do té bedny. Teď mi to připomnělo tu písničku. Já. Mám tady Griffy. A spoustu trofejí. Proč je vlastně mám? Šance rozsekají na kusy. Takže mám Griffy. Ale vylepšenýho Griffyho nemám nic. Máme tady nějakýho zbrojíře. Aha, tak to musím zase zpátky teda do toho
Novigradu. Cože? Tady jsem byla, ne? Happiness will come today. To je zvláštní, že to tak není. Podle mě jsem byla tady, ale proč to teď nevidím, že tam je? To je divný. Už, a teď, mi to, teď to tam je ta ikona. A teď teda nevím, jestli jsem ji neviděla, nebo tam. Má kus srsti. Když bych si dala ty medvědí bot. Má! Takže medvědí boty vyrobit. Pak medvědí spodňáry. Medvědí zbroj. Vyrobit. Všechno. Já myslím, že se toho nosí víc, ne? So long. Rukavice. Že by jsem si je tam zavřela v té nabídce. Show me what you have. Jo, tady. Medvědí. A teď teda. Jo, teď potřebuju to vylepšený. Kus srsti. Ne, já nemám vylepšený medvědí kalhoty. To je špatný.
Ani vylepšen rukavice nemám. No, to nevadí, tak aspoň mám ještě co hledat. Jo, už jdu hrát. Já jsem jenom to chtěla nějakou už lepší zbroj a já furt nic nemám. Tak si tady nechám 17. úroveň kočičí, no. Když nemám vylepšenou kočičí, ta kočičí je stejně asi nejhezčí. Se to ještě odnesu do bedny. Mě to zbytečně nezabírá místo. A setkáme se s Jennifer. Pachá. Ježiš, to je nechutný. Vylepšená. Prvotřídní. Tak. Hello, Siri. What is it? Nothing just yet, but something's afoot. Philippa and Margarita want to speak to me. Philippa, Margarita. They say about what? No, but I have my suspicions. I bet they have plans for me. And they're deigning to inform me of them. Not a conversation you're likely to avoid. I'll go with you if you want. They'll weigh their words more carefully with you there. Wouldn't be so sure. But two heads are better than one. Let's get this over with. Číča. Nazdar, Shane, nazdar. Tak co, jak je? Let him stay, Phil. He'd learn of it all anyways, eventually. Fine then. So long as he does not interrupt. Think of me as part of the decor. The lodge once had great plans for you. Important plans. Surely you remember. You were to complete your studies and become one of us. Unfortunately, that did not come to pass. We intend to revive the lodge, and we renew our offer. You must join us. As before? I'm to marry some princeling and become your puppet? You were a child then, and we misjudged the situation. This time we offer you a partnership. Uh-huh. The Lodge of Sorceresses has been outlawed throughout the continent. Joining them means facing persecution, always being on the run. Kings die, realms fall, but magic endures. Realize, please, that you were made for great things. Work with us and you shall achieve them. Just as soon as we teach you to control your power, channel... I have Avalarch for that. You allow this. Do you truly believe his intentions are pure? Jak na houpačce někdy dobrý, pak zase horší, ale zatím je to v progresu k lepšímu. Tak to jsem ráda, že ne, to jsem ráda. A líbí se ti furt v práci? Je to dobrý, nebo ještě hledáš něco jiného? Jak se vede tobě? No hele, mně se vede docela dobře.
Já si myslím, že je docela dobrý, no. Aspoň už vím, jak chodit do práce, nebo respektive teda mám to nějak daný, víceméně. A mám taky čas na stream, no. Po roce. Nevím. Já nevím, jestli je důvěryhodný. I don't trust him. I don't trust you, but that doesn't matter. Ciri decides. Sages invariably have hidden agendas. Altruism is simply not part of their constitution. You're a tool in his hands, even if you don't see it. We will assure you knowledge and protection, but you shall be your own rudder, captain, and ship. And unlike Avalach, we can promise you this. We don't expect you to commit now. Think it over, what you've heard, what you feel. We will speak when you're ready. If that is all, then... We need to go to Skellige, find the Sunstone. Avalach awaits down at the port. Práce, co jsem teď, je skvělé. So? I don't know. Don't really want to talk about it. Going for a walk. Aha. Práce se sem teď je to skvělé, určitě nemám v úmyslu nikam odcházet. Tak to jsem ráda, že jsi spokojený. Směny máš taky dobrý. To je paráda, tak z něčeho se žít musí. No, z něčeho se žít musí, no. Ahoj, bejčine, ahoj. Ježíš, on si zlomí nohu ze schodů, pro boha. Máme se setkat na lodi, to už chce co za level. Přípravy na bitvu. Nevím, jestli se tam můžu portnout. Někam blíž bez tak ne. No je to jako kousek, ale tak nepůjdu pěšky, jestli se můžu portnout. Můžu. Help protect Ciri from the wild hunt and the Emperor will grant you amnesty. I hope we can trust you. You can. What a Fringilla. That I don't know, but I shall take it up with him. You barely said hello. Jdu skákat mezi ostatními zatím, myslím, že se vrátím, tak zatím vše jinam, měj se hezky a děkuji, že jsi se zastavil, když tak, papa. I hear right. You convince the Emperor to pardon them? Provided they help us defend Ciri. Got a hard time believing Emperor go in for a deal like that. If you can't believe it, don't. I don't need you to. Bit about Fringilla. What was that? Triss told me you couldn't contact her. Perhaps because she sits in the Emperor's dungeon, chained in Dimeritium. At least that's what Rita implied. The Emperor forgot to tell you about this. I don't like it. That was not our deal. When it's all over, I'll need to have a candid discussion with the Emperor. Come, they're all waiting for us. Všichni nás čekají, no tak jdeme, no. You make a fine sailor. A kde je? Tady. All are present. You were the last to arrive. Might we set sail? Já možná teď tuším, co se stane.
Čauky, Filipe, nazdar. Já jsem myslela, že nepřijdeš, když jdeš zabíjet draka. To bude. To budeš. Tak to hodně štěstí, no. Čekám na ségru. Settles the question of his Imperial Majesty's whereabouts. Does he aim to conquer Skellige? But he knows. Those are my friends. He wishes to grant you the Isles, with Sintra and the rest of the Empire. There is an upside to all this. Is that so? Ježíš, zase ona je tam. Děkuji, to štěstí budu potřebovat, ale tak snad to nebude tak hrozný, ne? Myslíš si, že to bude hrozný? We must hurry and find the Sunstone. Seems we've plenty to do in Skellige after that. Fringilla Vigo, we need her here. At the moment, we don't even know what the Sunstone is. It was created so the mountain elves could summon the vessels of the NL. Now it merely serves as a symbol of a lost opportunity to unite the two tribes. Truly? Can all of you be unfamiliar with the story of Gelban and Dillion of the White Swing? Ještě jsem ho nikdy nezabil, než aby jsem se snažil. A sestra je dřevo v takových věcech. Aha, aha, kolik je sestře? What I want to know is if we'll be able to use the Sunstone. You? 33, aha. No ale tak je dobrý, že má komu říct, kdo jí s tím pomůže, že? Myslíš, že má hodnýho bráchu. The Sunstone's in Skellige? How do we know that? From legend. Taká mladá. It lies where the White Fleet landed centuries ago. Meaning anywhere on any one of the Isles. Splendid. Ermion, I'll talk to him. Know where he is. I'll ask around the port. Croc's longships are moored there. Can you teleport me onto Amira's ship? Not a chance. It's better shielded than the Emperor's alcove. Though we could try to force our way through. We need Fringilla in one piece. Think they know we're here? Amira's mages, of course. If the matter of Fringilla Vigo were resolved, they'd probably just send her over here in a skiff. Dělal jsem jí Lux Power 5, tak jsem jí řekl, že ať po něm alespoň střílí, když se trefí. A tak ona dělá v Minecraftu co? Ona se tam staví akorát, nebo což tam dělá? Je v Minecraftu třeba nejvíc jako bavilo. Kopat doly. To byla moje specialita. Don't panic. He'll find a way. Make your approach by night. You'll stand a better chance then. And once you're on board, show his Imperial Majesty this letter. Hand it to him directly. We should remind him what he promised and what he'll get in return. Tak jdem. I'm off. Good luck. Zapomněla jsem se oholit. Hnusné Skellige. Musíme najít sluneční šutr. Aha, já tam mám víc úkolů. A teď mám vyloženě najít
Tady to už je DLCčko. Mě kopání nikdy nebavilo, tyjo, to je nejlepší, ježiš, kam jdu. To je nejlepší. Tam nemusíš vůbec u toho přemýšlet. Kde je ten šutřík? Řidič s plným žaludkem, spokojený řidič. Takže už se nám budeš věnovat, Koubesku? Vždycky, takže jsi chlpatá, keď jsi se zabudla ohlit. Ano, jsem chlpatá. To ješ tu? Aha, víš, že jsem hloupá. Teď musím nejdřív to, ne. Musím nejdřív k nějaký značce. A já že si tam kliknu jen tak do mapy. Ale kde ona je, ta značka? Podle mě je totiž nahoř. Ne, tady je. Jasný, už budu tady. OK, Kouby, beru tě za slovo. Upřímně více mi líbí kočky chlupatý a koty hnusný bez chlupí. Jo, mně se taky nelíbí. Fakt, jako málo která se mi... Co je to tam za lodičky? Málo která se mi líbí, co není chlupatá. To už musí mít ten čumáček fakt roztomilej. Ale tak zase pro lidi, co mají alergii, je to super, viď, že? Že můžou mít tu kočičku. Co to je za zvuky, ty jo? Tam asi nechci! Já jsem se nezapomněl oholit. A i tak jsem chlupatý. Ježišmarja! Nechte moji lodičku. No, super. Fakt dík, tyjo. Ježíš, ještě jsem si... jsem si vzala špatnej... ten... Já natáhnu úplně všechny. Není problém. Ty kráso, teď to ne, to není to nemůžu udělat. Jak se vystupuje? No, zase jsem si dala ten hloupej. Aha. A jak vylezu do té lodi? Ti dám asasina. He's hidden somewhere. Loose at will. Já jsem asi trošku ztracená. Co to je? Jsem plachtila supercenky, jako, ale proplachtila jsem to mezi něma. Ani lodičku nemám poškozenou. Jenom mě ubylo trošku zdraví. Witcher, what a pleasant surprise. Warm welcome. Thank you, your majesty. You should have come with my daughter. Your welcome would have been different. Where is she? Blízko. Close. Close, White Wolf, is what you are to decapitation. You're insolent because you believe I cannot afford to hurt you. And you're right. Yet that will change one day.
when you are no longer indispensable, but disposable. But enough of that. Let's not get ahead of ourselves. What do you want? Fringilla Vigo. Been told you promised Yennefer you'd free her. I can see. I know you're a busy man. So here's a letter. Ought to refresh your memory about the Lodge. Even Yennefer's humblest requests seem like threats. I've always liked that about her. Very well, so be it. Uh-huh. Truly prepared to forgive them? Amnesty in exchange for help? I'm prepared to abide by the agreement I made with Yennefer. Didn't answer my question. Nor must I. Time I was on my way. At last, a point we agree on. Guards, bring me Fringilla Vigo. You may remove her dimeritium shackles. No introductions are necessary from what I've heard. Farewell. Fringilla. Been a while. The other sorceresses, they're on Ginvale near Ardskellig. We could take a boat. I'm sick to death of boats. Uh-huh. And I despise teleports. But have it your way. Let's go. Můžu meditovat, potřebuji si doplnit ty. Tak, zeptáme se, kde je Michel. Jsem teda z toho trošku byla mimo, jako. Wolf, did you see? Black dogs in their rickety tubs. Bay at our gates, seek to strike fear in our hearts. Saw them all. Where's Ermion? Went to see Lugas. An uncrate on the throne remains a thorn in his ass. Now he's seen the black ones, it pricks him even harder. The druid's gone to reason with the dim-witted knob. Think I'll join Ermion. Need to talk to him. Go. And when you see that bloody twit Lugas, be sure to tell him. Kluci. Best not. The druid knows what to say. Farewell. Ježíš, zase ten divný Myšilov. Je tady dole někde kovář, že by se mu něco prodala. Prdla, jestli je to. Zabrousíme si nůž. Nůž. Meč. Nůž. Dobrý. The favor Lady branded for our son sure did bear a big price. And what else would Krak have? I'll not kneel before an Ancrite. No. Tak, zase ten divnej Myšilov. Jej. I'd sooner write the rights of bleeding Moorhog than let Krak rule all Skelliger. And your men, what do they say? Will they follow you when the Jarls call you a traitor? This here is my land, Druid. Watch your words. Would you be king by Nilfgaard's grace? That's your bark before you bite.
Did Crax send you here for my head? Well then go ahead! Try to take it! Get him! Šílen Lugoš, to je hezký. Hezký otočky. To jsou tanečky. Jo, on je tamhle nahoře. Tak, ještě jeden. Kam utek ten Myšilo? Aha. A jí to vypadá na další bitku. No aspoň mě mezi tím jednou zabil. Au. Tak pojď, dědo. Máš svou čepici, tyjo. Myšilov, že je Mikuláš? Jo, jako... s ruským Mikulášem. Well, Geralt, I see no row can occur in Skellige without your participation. Mean and inaccurate, Ermion. Seems to me I've missed quite a few. The blood of Crax blood sits upon the throne, and that is your doing. I'm afraid you've ignited a small civil war. Jo, jako vypadá, tak no. Nějaká podoba tam je. Politics as usual, just a difference of degree. Yet the bloody feast at Caer Trolde was different. It was dishonorable, treacherous, needed investigation. More Witcher's work. Work that culminated with the crowning of the Isle's new queen. So,
Clan Drummond will attack sooner than we expected, it seems. Thought Krok sent you to negotiate an agreement with Lugas. Ha! An agreement? Only Krok believes such a thing possible at this stage. Mean I didn't actually ruin things for you? Not this time. Lugas' death stands to change a great deal. His cousin, who will now be named Jarl, is a weak commander. Stupid. This war will start soon, end even sooner. But why have you returned to Skellige? Listen, Ermion. Know anything about the Sunstone? Legends place it somewhere in Skellige. The Mask of Urberus first, now the Sunstone. Monsters may rest easy. You've become a treasure hunter. I've never found the Enshe elves interesting. But there's a scald, Eivind. Jsem říkala, že to nebude tak jednoduchý. Jsem si chtěla koupit do taxíku halloweenskou výzdobu. Někde nic pořádně neměli, jen samý vánoční. Ty jezdíš taxíkem, Filipe. Ty rozvážíš vožrali. Of late they hunt near the tip of the bay, eastern end. To by mě bavilo, ale vůbec vůbec jako na to nemám odvahu. To mi trvalo, než se vymáčknu, že jo. Vtipn. Jo, Bolt, tak si ale večer nejezdím, proto jsem doma. Aha. Takže ty pracuješ, Filipe, nebo ještě studuješ a třeba jako jezdíš na Brigošku taxíkem? Taxikařina je řehole. Co znamená řehole? Já znám to slovo, ale nevím význam. So they call him. Submerges for hours at a time. None know how he does it, but I've my suspicions. Not too fond of him. It's nothing personal. Drsná práce. I couldn't stand his father or grandfather either. Drsná, nebezpečná. Thanks for your help. One thing, Geralt. These caves are ruins. Matthias and Erling's ancestors would have looted them bare centuries ago, were they not protected by nestuduju, some mám to full time, ale pracuju, kdy chci a jak dlouho chci, to je dobrý, no. Whole gaggle this time. Ale měla bych strach, tyjo. A tady by se asi jako taxikář na full ani neuživil, čověče. Z čeho? Nevím, z ožralých lidí. Tak jako pořád, když se mohla vzít klepnu, že? Wind's howling. Pořád, když jako vezmeme v postaz, že jsem holka a přijde tam nějaký ožralej chlap, že jo? Nevím. Nesmíš jezdit večer, já je tež nemám rád. No otázka, jestli by nejezdili i přes den. Tady. No, já chci něco prodat, ne koupit. Si teda něco vezme. Ale má 300 peněz. Ten má víc než kovář, jako. 32 peněz. Díky, to byl skvělý obchod, nashledanou. Víš co, nedělám to dlouho, už jsem odvezl nějakých 1100 lidí. No zatím jsem měl jen jednoho ožralu, jen se chtěl rozprávat v kuse. No tyjo, to je hrozný. To je hrozný, jak ty ožralí lidi si chtějí povídat. A ty prostě děláš jenom jako co jim máš na to říct.
Přes den se podle mě uživíš jako taxikář jen ve velkých městech právě, no. Takovou ve právě. Že tady by to jako asi nešlo. Si myslím. Jako ve velkých městech, vidí, kdy vezeš třeba někoho z nádraží nebo takhle. To je asi pravděpodobnější. A cena nafty je druhá věc, tyjo, teď to zase vystřelilo nahoru. 48 korun. Ha! Bože, to si snad dělají srandu, jako. Vtipný je, jak jsem byla teď doma, tak já mám ještě natankováno plnou asi za 36 korun. Takže jsem ráda, no. Že třeba teď zrovna nemusím jít tankovat. 48, kde jsi na tom byla? No fakt, ale budějící. Toto máme za 1,834. Já ani nevím, kolik je kurz. Watching for Nilfgaard's fleet. Fleet? Oh, hey, they mentioned something. Nay, I've more important matters on my mind. By my calculations, today's the day Gevorg, the legendary white whale, will swim the waters of Skellige. Been waiting for this my whole life. V Českých Budějovicích bych chtěl žít každý. Cože? Takovou blbost jsem v životě neslyšel. No, hlavně ty rozdělené části města, jako kde jsou prostě divní lidi. Pak kde jsou takový ty nepřizpůsobiví. Kde jsou drogově závislí, jako to je to, no, to je hustý. A naše opravované nádraží je nyní taky moc hezký, tyjo. Už ho opravuju asi 3 roky. Lidi, já už jdu na draka, tak se mějte pěkně, užijte si hraní. Ahoj, možno potom dojdem. Tak se měj, Filipe, ať je to úspěšný, jo, zabít draka. Lidi a divno lidi, přesně, no. Let's watch for Gevorg together. Jako nerada se zdržuju na nádraží. Co ten cenký, ten nám usnul? Nebo už hrajete? Good thing too. Elsewise it have plundered long ago like all the others. Ježišmarja. Ha! Can tell by your mug I was right. And to think, didn't take you for a looter at first. I just want to look around the cavern. Research. Research? Writing an adventure novel. Zbírám materiál na román, no pro boha. Cenky kýchá, tak si musí držet břicho, je to mě mrzí cenky. Už by tím bylo dobře, ty jo. To je život tohle. Borgy, když je marodíš, já jsem to zase zapomněl. Good luck with the white whale. It'll show today. I'm sure of it. A ještě to asi bude tak na půl roku, že? Než se dáš dohromady. Oren. Tak nevím, jestli jsme v tomhle rozhovoru byli úspěšní či ne. Protože jsem nedávala pozor. Aha. Je to svinstvo, hlavně ať si zdráv, pane, přesně, no. To je hlavní. Ježiš, přes barák asi nepojedu. Nemocenskou mám od 6.9.
ale od 2.9. jsem doma, no ještě tak 3 až 5 týdnů. Tam je napsáno doufám, co tě ani nedivím, když ti takhle zle, tyjo. Já si myslím, že by tě měla nechat, dokud se nebudeš cítit. Tady je taky nějaký kupec, by mohl koupit zbytek mých mečů. Ježiš, ten vypadá jak ten výběrčí daň. Kluci. Až jsem si z toho spletla odpověď. Teď si nejsem jistá, jestli se na něco využívají ty úsně. Cena fosílie a je za jeden peněz hezký, no. Co je to? Koněská. Co? Tvrdili 6 až 8 týdnů, už jsem po třetí operaci, tak doufám, že max těch 5 a budu v pohodě, akorát budu muset ještě na vyšetření a tak podobně. No hlavně, aby to dopadlo vše dobře, to je... To se radši nuď doma, než aby si to třeba uspěchal. Earlier, when we were in the Isles together, Avalach mentioned a laboratory. At one point, he wished to teleport there, to retrieve something. And he refused to take me with him. It was all very strange. Sufficiently suspicious, don't you think? So what? Wanna just sneak in and root around? Exactly. Coming with? Fine. Where is it? On a small isle between Undvik and Spikerog. Not exactly on our way. Just found out the sunstone's on Ard Skellig. Cavern along the coast that we can only access from the sea. Gonna need some real magic to get in, too. Go find this laboratory. I'll explore Ard Skellig. You can join me later. Philippa, your eyesight. Only just recovered and magically simulated. Didn't you say you'd need some time to get accustomed? Did I? I'd forgotten how irritating she could be. Come to me. Když se nebudu cítit úplně fit, aby jsem šel na full time do práce, tak nepůjdu, ale zas nájem platit třeba a doma na něho nevyležím. To je druhá věc, no. To je hrozný, že prostě když jsi nemocnej, tak jako když nemáš našetřený peníze, tak jsi v prdce. Tak, máme se vydat na nějaký ostrůvek. Ježiš, ještě, že je tady objevená značka pro boha.
Ne, tady bude nějaká hádanka. So, any incriminating letters? Closets full of skeletons? We've not even opened the door yet. Já se asi musím kápnout do očí. Let's try. Zase mě bolí oči. Yeta Ligand! Aha, golemy ne! Au. Aspoň, že jenom jednoho golema zatím. Dost riskant. Aha, dobrý. Čuměla jsem na zdraví. Chce probudit druhej. Určitě ne. Ani z něj není loot. Tak ono, od kdy jsem doma, tak je stále něčím napchávám. Stále něčím napchávám. Co je napchávám? Jo, stále něco žeru, aha. A to leze dost do penězí. No to máš pravdu při dnešních cenách. To máš pravdu. To znám, to znám. Je, Míce, konečně tě vidím ve velkým na PC. Je, máš radost, Koube. Ale moment, já si kápnu do těch očí. It's a bit low, isn't it? Rummaging through his papers. You wish to come, my dear. Portrait of Ciri, I think. No, that's not me. Where's the scar? It's definitely you. Really captured you. Sure, Avalok's only interested in you for your magic abilities. Very funny. Look, Geralt! Tak, já budu chvíli vyplou webku, než to rozmrkám tady. Počkat, na co mi říká Luke Geralt? Proč mi to vlastně svítí tady? Jo, my něco hledáme, už to chápu. Didn't know he had a sweet tooth. Au. Oh. Takže ji vidíš na velkém monitore, tu malou čiču. Ach, bože, cenký. Jo, já se schovávám. Než mi zase vyschnou trošku oči. Možná už je to dobré. Nevím, no, poslední dobou mě bolí prostě často oči, ale jakoby ne oči, jako za očima, nebo jak by jsem to řekla. Ne, nepláč. Nepláču. Avalok's assistant, maybe? No, somehow doesn't seem like Avalok to have one. A distillate? Smells like verbena. What? No, nothing. Sometimes you really get on my nerves, you know. Herbs, not very incriminating. Wait.
We've not examined the entire laboratory yet. Unavený oči, zkoušela si jít na oči? Ne, neskoušela ještě. Já to nemám tak dlouho, ale to bylo kdy, tyjo. Včera? No, včera i předevčírem jsem se zbudila a úplně mě tak bolely oči, jak kdyby se mi měla celou noc otevřenou. Otevřený. Otevřený, prostě takový divný pocit. Tam byla nějaká stopa. Feel like I've walked into somebody's bedroom. Ona to má z našich zpráv. To má si ji otevřenou. Ne. Nemám to z vašich zpráv. Já jsem ráda, že někdo ty zprávy píše. Mě to potěšuje. Jen. No, vypadá to jako rodokmen. Genealogical chart of the Enhanny Care, the Elder Blood, from Laura Doran. To me? You never showed me the full version. I had no idea Viedmont of Eden was an ancestor. Was he the one who punished his daughter? Bo mě možná nesl z jí oči, nebo já fakt nevím, tyjo. Divný rodokmen, viď? Rodokmen starších. Seems Avalok has analyzed all the paths of Lara's gene, even those we thought extinct. Let's look at his notes. Hele, má tam Seira, to se dá ještě sníst. Gods, he spent over two centuries on this. He was the first to study Lara's gene. Bulker? Some entries about Ciri. But it's here, later, that things get interesting. He actually tried to cultivate a genetic mix like Ciri's, but one excluding the human line. Meaning what exactly? That I ought to be looking about for giant jars holding my siblings? Don't be foolish. Avalok never got that far. Apparently all his experiments ended in failure. You are unique. And that's why we've the Wild Hunt to contend with. Let's ferret on. See if we can't find something even more interesting. A co tady jako ještě máme? Elves sure know their fragrances. Má krásný zrcadlo. Mirror standard. Might have expected a hidden portal. Someone's there, beyond the door. Someone's there. Aha, pani. How did you get in here? We mean you no harm. I care not at all why you're here. Get out. You. I remember you. From Tir na Liar. Remarkable. I thought all elves looked alike to those of your race. If it's Avalok you seek, he's not here. I know. And yet you come here. What for? To spy on him. He tries his damnedest to save you every time you do something stupid. Is that not enough? What can you possibly know about that? You'd be surprised. He's told me a great deal about you. Tak teď nevím, jestli vyzvídat, anebo jít pryč. Like what? He said you shed Lara's features. I don't see whatever it is he sees. It seems a bit like trying to drink water from a mud puddle.
My zvídat jsme zvědaví. What task? Do you think he trails you everywhere for pleasure? Even I grow ill at the sight of you. Ježišmarja. It's incredible how those like you still believe you're superior to humans, in any way. She's no human. She's a degenerate half-breed. To have no choice but to use something like that, it's humiliating. Another word, and I'll... What? You'll change nothing. She must do what she must. Then Avalach will finally be free of her. Tak ta byla drsná. A pak si jen tak odkráčí. Všichni jsou zvědaví, no. Ale někdo víc, někdo míň. Siri, you didn't actually believe her, did you? She's a personally involved in the matter, that's clear. What of it? If they despise me so, they should leave me be. Je. Zase jsem to posrala. No já stále například čekám, kdy dá Mici nadolu to tričko, co jí kůže a ono stále nic. Můžu si ho třeba převlec, to bude taky dole, že jo, to tričko. Ale pak budu mít jiný tričko. Ježišmarja, Ježišmarja. Jasně, že můžeš, nikdo tu přece nevraví, že máš být na streamu bez trika. Tyjo, to už by si odešel i ty i Koubes, to už by tady nebyl někdo. Že bychom zůstali. Jen nevypadá moc nadšeně, ale... Kurnějs. Teď vůbec nevím, co se stalo. Jo, šla jsem se vyslet, no. By to hlavně Míca musela dát 18+, hele, ale já bych to měla mít nastavený 18+. Ale myslím, že jak to jednou odklikneš, tak už ti to nenabízí. Ale podle mě to tam mám nastaven pro jistotu. Protože u Twitche člověk nikdy neví. Plus. Tyjo, možná, že v těch 30+ se skrývají ještě větší čuníci. Nevím, nevím, no.
this was not a good idea after all. Must we return to the boat right away? Something else you want to see? Not here. To je dobrý senky. On Hindusfjall, in Lofoten, I met a young man, Skjal, and I'd like... No právě, Koube. Skjal is dead. The Wild Hunt. Ty jsi prdlej, důchodci po 40. No one survived? Skjal died later. You sure it was him? You'd met him? I was there. I saw his body. Will you visit his grave with me? I'd like to... to say goodbye. Ježišmarja. I'll go with you. Thank you. Could you open a portal to Hindusfjall? I can. No táta ještě bude tady zdržovat, protože se chce rozloučit. Celou dobu je hrozná drsňačka. Žádný solo na to nemá nárok. Let's look around. Should be a relatively fresh grave mound. Thank you for coming. I detest graveyards, especially wandering them alone. No já nevím, Ciri se oblekla a Geralt je furt frajer. Let's look around together. Come on. Tak ani tu mi to nedopraju. Lasse, son of Njord. Ani u Amorand, viď? Olaf, son of Ova. Inga, daughter of Trotnir. Damn it. He's not here. Skjal has no grave. Geralt, I shan't leave until I bury him. Think, the body. What could have become of it? They didn't burn it. Save that honor for kings and heroes. Doubt they left him in the garden, too. Bastards. What? Beyond the village, there's a pit. They fill it with sheep taken by Blackleg. Crabs pick at their bones at night. Aha. Nejdeme to tam hledat, že jo? Jejde. Asi to byl smrádek, když jsem slyšela ty mouchy. Si uvařit čaj, už asi 10. snad to kýchání rychlo skončí. No, udělej si nějaký bylinkový. Nějaký zdravej. You should have done long ago. We're burying Skjal. Burying Kraven? You defy the right of the elders. Begone. Leave this place. You defile our laws. Lower your voice before we need another grave. How can you defend him? Kraven's place is in the ditch. No. Skjal saved your bloody lives. The Wild Hunt was after me. Had Skjal not led me away then, why they would have reduced Lofoten to ash. What would the specters be wanting of some lass who... I am not some lass. And anyone who so much as touches this grave will learn that the hard way. Aye. None will disturb it. Desecrating graves... well... it's the only thing elders punish harder than fleeing the battlefield. What you said. Can't know the truth of it. The gods will judge Skjal now. We were right to come. I was deeply troubled. You've no idea. Well, they shouldn't spit on his name anymore. Let's go.
asi zapnu sušičku, nech je tu teplý, anebo za to můžou léky, co beru na snížení imunity. Aha, tak to vůbec nevím, ale slyšela jsem, že teď se zapíná ledaco, aby bylo doma teplej. Takže klidně si zapni sušičku. Jestli jsi nachlazen, tak ti to určitě pomůže. Ještě víc by ti pomohla postel a chrnět. No. Setkej se s Filipou. Jeden by nevěřil, na co všechno potřebujete v břichu, ani vysmrkat se, nevím, neumím bez bolesti. No, to jo, to je pravda. Hlavně veškerý pohyb, že jo, tak třeba jenom trošku, když něco zvedneš, tak to jde přes břicho. To je hustý, no. Musíme tam jít přes náču cestovní. Aha, tak tam asi nejdeme přes náču cestovní. Nemůžu se portnout ani sem. Och jo. To budu potřebovat asi dojezd lodí. Nebo já nevím, jako tady... To vypadá, že to musím celý jako objet, nebo já nevím. Jo. Nějaký zívání, ne? Zkusíme to projet tudy. Přišel jsem na to, že každý pohyb dává zabrat břichu. Tak břicho je asi to nejhorší, co ti můžou jako operovat a potom, než se to zahojí. Myslím, že se to hojí hodně pomalu, to břicho. I blbý sezení. Ježišmarja. Tady nějaký prudilky vystřelili. Běda, jak zjistím, že jsem to měla projít jako po pevnině. Ne, dobrý. No, aspoň už to mám teď označenou, teda jako odhalenou tu značku. Ne, nevrátím. Je to dobrý. Just wonderful. Let's go. What now? Grow yourself some new eyes, like Vilgefortz did. Remember the moment I killed him. Cultivation wasn't complete,
They hadn't grown in fully yet. Looked disgusting, but... I take it your mention of that deviant is purely coincidental. Of course. Also heard of this rich blind dwarf from Mahakam. Had them put two sizes of Addies in his eye sockets. Ach bože, no ty mi opravdu chyběli. Au! Ta je hloupá, ne? Ona to nastražila normálně na mě. To je můra. Zasekla. Už nemůžu se střelit, probůh. Hotovo. Get up there. The stairs? I'll fix them right away. You're gonna set tu svíčku. Hustá, co? Ready. Let's go. Couldn't help notice the tension between you and Yennefer and Triggs. It's very hard and serious. Proč by to Siri špatně nesla? Triss plays a big sister to Siri, but eagerly awaits a chance to hop in bed with you. You and Yennefer play the parents. Pan Golem. Jejda, no tak to jsem asi nečekala. See the sentry who seems to be waiting for payment. I'm fresh out of change. Oh, in blood, not coin. The sentry is Fearlan, the elven legend. Do you literally read nothing? Fuj! Tohle se musí taky špatně hojit. There you are.
Yennefer must have tremendous pull with the Emperor to get him to guarantee the Lodge's safety. What's your take on it? My take? Obviously a leading question. No. Geralt, I'm tired. Let's sit and chat a bit first. Is foreplay that important to you? You ought to talk to Yennefer. Painfully clear there's unfinished business there. Yennefer's always walked her own path. I'm actually touched she decided to take an interest in the matters of the Lodge this time. You don't trust her. So once the Hunt's defeated, leave. Find asylum elsewhere. I hear Redania's offering. I'd sooner stick my head in a Zoogle's spiky orifice. Thanks, but I've other plans. This deal with Emir. It's sorceress business. Pick someone else's brain. So she's not told you anything? What about personal plans? Has she mentioned anything? A possible advisory position? Beside a young, promising empress? Stay away from Ciri. She's an adult, Geralt. You keep forgetting. She can decide for herself. So, onward. Don't you think it's time you stopped interfering in Ciri's life? No. But you do know we're not a pack of wolves you can just drive away from her with your sword. Sure you are. And yes, I can, if the need arises. Wait. There's something here. Feel it? No. My medallion. A ridiculous bauble. Don't make me laugh. Tuning into elven magic is just slightly more difficult than sniffing out a malodorous fiend. Watch this. Arahan Luma! The Sunstone is here. Don't stand there looking stupid. Try to shift the mirrors. Nastavit zrcadla. Tak nastavování zrcadel se necháme na příště. Mě fakt bolí ty oči dneska, takže... Dneska to ukončím o trochu dřív. Si to uložím. A každopádně v neděli streameček večer s Astronauta. Tak kdybyste se chtěli zastavit, tak se určitě zastavte. Budu moc ráda. Jo, máš oči rychlo v porádku, děkuju. Hlavně to by jadě lípcenky, tak nemáš nějakou chřipajznu ještě do toho. Děkuju vám moc dneska za dnešek a budu se těšit snad v neděli. Děkuju a dobrou noc.